Jestem tam. Dobrý. Kurňa, to je věcička, to je kanón. To je lav. No jo, to je pěkná příroda tady. Sakra. To je teda. Ježišmarja, co to je? Ne, nestřílej. Bože, lidi, kdo tu je? Pomoc. Jo, jde hoř, ano. Dobrý, ano. A proč to? Ne. Co to je? Ježišmarja. Já jdu pryč, pomoc. Dost lidi. Tady duchové druhé světové války. Normálně. To je hrozný. Radši odtaď pryč. Nebudu nikoho. Dobrý, já už jdu pryč, ano. Vás nebudu rušit. Jsou druhý vojáci. Dobrý. Pěkný.